Dobrý den, dámy a pánové, vítejte u mého nového videa z hry Shakes and Fidget a dneska si ukážeme úspěch Metrosexuál. Mít na sobě kompletní sadu předmětů své třídy. Co to znamená? Máte na sobě určité předměty, které mají určitý vzhled. A některé předměty jsou si vzhledem podobné, velmi podobné. Což znamená, že jsou tady i nějaké sety. Já nevím, třeba někteří z vás se ladí, hele, prostě nedáš si asi žlutý tenisky k černým gatím a růžovému tričku, že jo? A takhle funguje metrosexuál. Metrosexuál je mimochodem člověk, který se stará o svůj zevnějšek, o svůj vzhled, o to, jak vypadá před ostatními. A právě o to tady jde. Abyste byli sladění v Shakeovi, tak vám doporučím jednu stránku, která je v popisku videa. A pro představu tady mám stránku, která bohužel není aktualizovaná, takže je tady pouze sety pro mága, sety pro vara a sety pro lukostřelce. Pro dalších 5 nových postav v Shakeovi to není, ale je to obdobné, ty itemy jsou pořád ve hře, takže je můžete třeba získat. Třeba takový druid má věci mága, takže furt můžete tak nějak získat tady ty věci. Projedeme si třeba tady toho mága, tady třeba máte jeden set, jo? Kořen všeho zla, tady takhle... Tady tuhle košily, tyhle boty, tyhle rukavice, tuhle čapku a tenhle opasek. Těchto 5 věcí, když máte na sobě, tak se vám splní úspěch metrosexuál. Tady máme nějaké set navara, jo, včetně štítu a tak podobně. A pomocí těchto setů, když je budete mít na sobě, tak vlastně se vám splní tento úspěch metrosexuál. Tak samozřejmě sety jsou i epické, tady vidíte váleční kouzelník průzkumník. Tady jsou nějaké další epické sety, které patří k sobě. Tady máte třeba zrovna jsou 3 sety epické na mága a tak podobně. Na internetu jich najdete spousty. Podle mě, když si vygooglíte i sety na druida a tak podobně, tak vám to najde to, co potřebujete. A právě, když se sbíráte tady ty sety, tak se vám splní daný úspěch. A abyste nemuseli některé sety složitě hledat a čekat, až vám padnou, tak vám právě tady kovář nabízí ulehčení. Pokud už jste ten set někdy viděli a máte ho v albumu, můžete si změnit vzhled ze starého na ten nový. Třeba tady tuhle kytaru, já když dám tady změnit vzhled u kováře, tak si můžu přeměnit na hůlku, na tady tu kosu, anebo na spoustu dalších zajímavých hůlek a mít tak jinačí set. Takže když bych si to teď změnil, tak za 10 houbiček, bohužel je to za houbičky, takže když si našetříte nebo nakoupíte, tak si to můžete změnit. Takže za houbičky si tady můžete změnit vzhled a tím pádem získat tady ten set docela jednoduše. Pokud jste teda houbičkář, tak tady ten úspěch máte splněný docela rychle. Pokud ne, bohužel musíte šetřit houbičky anebo čekat, až vám nějaký ten set padne a nazbírat ho právě v inventáři a počkat, tak si to nasadit na sebe. Máte splněný úspěch. Každopádně to už by bylo z tady toho videa všechno. Budu rád za každý like, odběr, komentář. Do komentářů můžete napsat, jaký úspěch byste chtěli příště. Mějte se a u nějakého dalšího videa. Čau, čau.